Příjemný dobrý večer vám všem, přátelé. Nebezpečné vztahy, další příběh, a tentokrát půjde o poměrně mladé lidi a půjde hlavně o lásku. O lásku v tom pravém slova smyslu. Nebo smyslu? Tak každopádně příběh nám napsala Anna, ta je tady. Aničko, hezký večer. Dobrý večer. Zamilovaná Anička. Ano. A navíc taky Anička, která má nejlepší kamarádku. Bohužel, nebo bohu dík. Tak bohužel nebo bohu dík? No, ona se našla přítele. No, vy taky. Ale u ní to je spíš z toho, že není šťastná. A jak to víte? Každý den si píšeme, psali jsme si prakticky, co děláme, vystáváme, chodíme na oběd. Tak vy se znáte spolu už docela dost dlouho. Od dětství. A myslím si, že ten váš život je protkaný vašimi zkušenostmi z jedné, z druhé strany. Mhm. Jestli se nepletu, tak jste psala v tom mailu, že si voláte několikrát za den, píšete si několik SMSek za den. Dá se říct, co stanem, a než jdem spát, tak jsme spolu furt v kontaktu. Vy víte, co posloucháte zrovna za písničku, která se vám líbí, co máte na sobě. Už tak nějak od malinka to máme, no. Najíte. A to jste tak měli celý život. Já se jako usmívám tomu, jako, jak to někdo má. Víte, kolik času vám to zabere a kolik energie za den? A tak ono, už jsme se i na to zvykli, se jako každý den psát, volat si. A co na to vaši partneři? No právě, ten její partner. Jak její partner? Vy máte taky partnera, Aničko? Ale tak já to otočím nějak... napřed. Co váš partner? Jsme šťastně zasnoubený. Nemám se na co stěžovat, každý den mi nosí květiny. Píše zamilovaný SMSky. Fakt? Každý den květiny? To je tak bohatý? Tak ona i jedna růže denně potěší. Jo, tak to je opak. Já jsem si představoval nějaký pokud. Ne. Dobře, tak to jsou věci, které má člověk vyřešený. Ale vy jste sem napsala proto, že, a to se dostávám k tomu bodu problému, vy spolu teďka se Zuzkou nemluvíte. Bohužel. A vy byste to chtěla napravit, ano. A chtěla byste, aby to zase fungovalo všechno tak, jak to je. A teď se malinko zeptám s úsměvem. To vám chybí její telefonáty, SMSky a všechny ty věci spojené s tou vaší komunikací? Ona celkově, tak byla to moje nejlepší kamarádka. Jediný člověk, který mu jsem vlastně všechno říkala. Za kterým jsem kdykoliv mohla přijít, že se něco děje. Ona za mnou. A kdy nastal teda ten problém? Když si našla Štěpána. Svýho přítele. No. A jsou spolu 2 roky, z toho mi 6 dní skoro v kuse brečí do telefonu. Jako jak brečí? Oni jako vím, jak člověk brečí, jako oni ale... se vídají jednou týdně. A 6 dní se z toho jakoby v tom týdnu hádají. A vy s Marianem to máte jak? My se nehádáme, my se krásně rozumíme. A vy spolu žijete už s Marianem? Ano. Jsme spolu 6 let, že jo? 6 let. No tak ono zase takhle, když Zuzka je s někým, 2 roky jste říkala? Ano. Tak je to vlastně poměrně, ne na začátku úplně, ale oproti vám, je ten vztah nový? Ale jeden den z týdnu, až se z ní se hádat. A co jste jí poradila? Buď ať to začne řešit, nebo ať se s ním rozejde. A proč se s váma teda nebaví Zuzka? Protože mě už to nebavilo každý den poslouchat, že to bylo stále furt dokola, Štěpán tohle, Štěpán tamto. Mm-hmm. Tak jsem mi řekla, buď ať to vyřeší, nebo ať mi už o tom nepíše. Jo, takhle, takže vy jste jí vlastně řekla, že vás to otravuje. Už mě jako je to každý den, několik zpráv, že Štěpán tamto, Štěpán tohle. Aha. Už tomu rozumím. Takže už to najednou nebylo o těch holčičích věcech a o tom hezkým, co jste plánovali a... Jak vy to máte se zásnubama, se svatbou a podobně. Ale bylo to tak, že kamarádka si vylévala svoje bolavé srdce. Ale 2 roky, 6 dní. V kuse. Já vím, tak to člověka asi unaví. Zkoušela jste to Zuzce vysvětlit? Zkoušela, ale ona má svoji hlavu a uzavřela se do sebe, takže... Takže co? Takže spolu fakt ani nekomunikujeme, nenapíšem si, nezavoláme. Zmizela mi úplně ze života. Když se jí snažím kontaktovat, ani neodepisuje. A vy si myslíte, že tady dneska se to byla stane? Bych ráda. Když si 2 kamarádky celý život tak nějak notují, tu společnou notu, a když si rozumí a když si říkají, jak byste to říkali, že si říkáte úplně všechno a pravdu a tak, tak ono to může být docela ubíjející pro ty protějšky. Já teda nevím, a fakt se vás jenom zeptám,
Co vlastně váš přítel říká na to vaše přátelství, kamarádství se Zuzanou? Ze začátku se mu to nelíbilo, že to je až moc, ale... A není to až moc? Mně to nepřijde. Když vám několikrát za den pípne SMSka, nebo když vám zavolá vaše kamarádka a jste zrovna s Mariánem a on musí v tu chvíli mlčet, musí ukončit téma, o kterým jste se bavili. Tak já ho tak jakoby poslouchám, ale věnu se i přes ty SMSky a když voláme, tak bohužel, tak volám s ní. Když člověk vyřizuje SMSky, tak toho druhého většinou moc neposlouchá. A tak mě jakoby poslouchám, když jakoby ho neslyším, tak se zeptám jakoby znova, co říkal. No, to bych vás poslal na procházku, abyste si vyřídila ty SMSky a potom, až budete mít všechno vyřízený, tak abyste se vrátila. Jenže mám obavu, že byste se potom Aničko vrátila a on by zazvonil telefon nebo by pípla SMSka a já bych vás poslal na procházku znovu. Ale je to tak... Být Marianem. Ale to má další kamarádka, nebo... Doufám, že furt je. Víte co, já věřím na přátelství, věřím na kamarádství na celý život. Takový lidi prostě existují, jsou. Je to super. Ale ono všechno má nějaká pravidla, nějaké hranice. A když máte vedle sebe milovaného partnera a ten má vedle sebe třeba v den volna svoji partnerku, kterou si teda, jak vy jste říkal, vás čeká svatba a všechny tady ty věci, tak... Odhlásí ji vzít a ona je nalepená na telefonu z toho dne třeba 15-16 hodin a odepisuje kamarádce, tak nezlobte se, to mě připadne trošku divný. Někomu divný, u nás se to stalo, i zvykem se dá říct. Co dělá Marián, když jste na telefonu? Kouká se buď na televizi, nebo si čte. No. Tak nic, tak to vezmeme teda z toho konce, jak jste si představovala. My jsme pozvali Zuzanu. Zuzana sem přijít nechtěla. My jsme pozvali jejího partnera. Ten řekl, že pokud půjde Zuzana, tak samozřejmě přijde. Nakonec jsme ho poprosili, aby ji přemluvil, aby sem přišla, protože kamarádky, který tak nějak spolu fungují celý život, byť zvláštně, tak se pohádali právě skrz něj, čemuž on nerozumí. A tak nakonec se podařilo nemožné a Zuzana je tady. Jsem za to ráda. No, věříte, že vůbec nevím, co se tady dneska stane, protože pro vás mám taky překvapení. A doufám, že vše dopadne dobře a budeme se Zuzkou dál kamarádky. Já vám položím takovou jednu možná zvláštní otázku. Na kom vám záleží v životě víc? Na kamarádce nebo na vašem snoubenci? Pardon. Tak Zuzku znám odmala, takže... Takže? Spíš ta Zuzka. No, to až to uslyší, když se bude dívat na televizi... Váš Marián, tak asi úplně... Tak on ví, že se bere spíš jak ségry už, takže... Ta moje otázka ale zněla tak, na kom vám záleží víc. Vy jste řekla na kamarádce. Být váš partner, tak je mi to líto. To říkám na rovinu. No je tady Zuzana. Zuzano, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte se. Ahoj. Nadšení se nekonalo. Štěpán vás přemluvil k tomu, abyste přišla, tak jste tady. Jsem ač tady nerada. No. Co mi řeknete o vašem kamarádství, přátelství, o nerozlučné dvojici po celý život? No, bohužel se dvojice rozloučila. Nevím, Anička prostě se ke mně zachovala, myslím si, že ne úplně kamarádsky a díky mému partnerovi, nebo kvůli mému partnerovi, kvůli Štěpánovi, my máme ve vztahu nějaký problémy, tak já jsem se jí stěžovala samozřejmě. A ona mi na to řekla, že ať se buď s ním rozejdu, nebo ať ti to prostě neříkám, že jí to nezajímá, že jí to nebaví poslouchat, což já bych osobně od kamarádky očekávala, že mi bude tou oporou, když mi není zrovna dobře. Zuzko, 2 roky vztahu
A promiňte, že, protože já vás neznám a neznám ani vašeho Štěpána, takže se ptám tak, jak by se zeptal asi každý cizí člověk. 2 roky vztahu jsou na jedné straně na začátku, ale na druhé straně už jsou to 2 roky. A 2 roky vztahu to už se lidi poznají a už ví, jak spolu fungují. A já, jestli jsem to pochopil dobře, tak Anička říká, že vy se vídáte se Štěpánem 1 týdně a 6 dní potom brečíte a hádáte se a vztekáte se. Tomu já moc jako nerozumím. Zkuste mi to nějak vysvětlit. No tak samozřejmě nejsem nadšená z toho, že prostě vidím ho jenom 1 týdně. A to je pravda, 1 týdně jenom. Ano, on je pracovně vytížený a prostě my spolu nebydlíme, takže vlastně, když má ten prostor a čas, což je 1 týdně, tak se vidíme, ano. No a díky tomu já jsem jakoby, vadí mi to, že přijde mi to málo času, chtěla bych se posunout někam dál. Kam? No, tak třeba i to bydlení, třeba děti. Jako počkejte, každý... takže jestli tomu rozumím, tak vy vlastně svým způsobem, a nemyslím to teďka vůbec zle, závidíte Aničce, že ona už má před svatbou, je zasnoubená, že už plánují jména dětí a rodinu a tak dále. Všechno to, co vám říkala, že jo? No ano, no, tak to ona nemůžu říct, jako ano, závidím, ale v tom dobrým slova smyslu je to jakoby závidím, no. Jasně, už byste chtěla taky se někam posunout. Já samozřejmě. Jako dobře, dobře, to máme vysvětleno, to chápu. Prostě si našla toho pravýho a jsou spolu 6 let a už spolu bydlí a fungují. Zkoušela jste o tom mluvit se Štěpánem? Že zkoušela. Vám... A? Moc to odezvu jakoby zatím nemá, no. Prostě práce je práce a pracovat se musí a... Tak nevím. Jaký to bylo, než jste začali spolu se Štěpánem spolu chodit? Hezký. Randění, kytičky, hezký zprávy, hezký slova. Krásný to bylo. Samozřejmě toho času neměl tolik, ale občas se povedlo, že jsme se viděli častěji, ale vytížený byl pořád takhle. A vy jste zamilovaná. A on je zamilovaný? Myslím si, že ano. Myslíte? Doufám. Vám položím stejnou otázku, jakou jsem položil Aně. Záleží vám víc na Štěpánovi nebo na přátelství? Na obou. Já se ptám teďka, já vím, že je to nezdvořilá otázka, ale stejně se ptám, na kom vám záleží víc? S kým byste chtěla dneska ty vztahy tak nějak vyřešit, urovnat tady? Se Štěpánem. Co byste chtěla, aby udělal, aby vám nabídl, že spolu budete bydlet, nebo vás požádal o ruku, nebo se s váma začal bavit o dětech, nebo... Cokoliv. Cokoliv prostě, aby udělal nějaký ten krok, aby jsme se mohli někam posunout prostě v tom vztahu, aby jsme furt nebyli v tom jednom kolečku a pořád dokola a pořád 1 týdně. A myslím si, že i kdyby jsme spolu bydleli, tak bychom se častěji cvídali. I když přijde z té práce, že jo, tak... Ale i díky tomu, že bydlíme každý zvlášť, tak prostě je opravdu ten jeden den a... Zuzko? On dává té práci prostě víc přednost, mám pocit. Ale vy, když se vidíte ten jeden den, respektive to 1 odpoledne, tak jste pořád na telefonu. Teď už ne. No. Teď už ano, skoro 2 měsíce ne. No. To je ta doba, co vy dvě se spolu nebavíte. Ano. De facto od Vánoc, když to zjednoduším. Jsou to skoro 3 měsíce. Ano. Ale stejně, tak vy pláčete, že jste se vydávali 1 den v týdnu a Štěpán řekne, no jo, ale tak jako my jsme se vydávali a ona stejně ležela pořád u telefonu nebo seděla u telefonu, pořád mačkala zprávy a nebo si telefonovali a ty vaše hovory, víte sami, jako že trvaly hodinku klidně. To ano. To není divný? Co dělal Štěpán v tu chvíli? Ani no, nevíte? Ani nevím. Jasně. Jsem před chvílí říkal, že bych Anu poslal nejraději v takovou situaci na procházku, až si to vyřídí. Ona by třeba za pár hodin přišla. Dámy, nejsou ty vaše životy takový trošku zvláštní a trošku divný? Ale tak asi
když se na to podívá někdo, kdo cizí. Nás nezná, někdo cizí, tak samozřejmě asi úplně normální to není. Jo, protože tím, že známe se od dětství a já ji mám ráda jako sestru, ale zklamala mě hodně, tak mám to přijde normální. Mm-hmm. Bejt Tusko, promiňte, pořád v kontaktu, pořád. Promiňte, je normální screenovat zprávy a každou zprávu, kterou si napíšete se svým přítelem, i když má lehce erotický podtext a nebo je ryze osobní, posílat své byť nejlepší kamarádce. Vysvětlím těm, co neví, co to je screen ofocení zprávy v telefonu. Proč ne? Vám to připadá normální? Ano. Že si se Štěpánem píšete o tom, jak prožijete večer, nebo jaký jste prožili večer, a nebo teda jsou tam i věci důvěrnější, nebo hádky a... Tak ona mi to taky ale posílá. Aha. Posílala. No Štěpán o tom ví, o těch screenech, o těch ano. Zprávách. Hodně se hádáme se kvůli tomu. Nelíbí se mu to. Marian to ví? Ví. Za 6 let by byl blázen, kdyby si toho nevšiml. Taky se mu to nelíbí, ale... Říkali jsme si ze Zuzkou všechno, takže... No víte, jako já kdybych to věděl, tak bych si s váma začal odepisovat ve stylu ano, ne, nevím. To by byly moje odpovědi na vaše zprávy, protože pak by to bylo takový jako fajn, že by to mohla číst třeba vaše kamarádka, být nejlepší. My jsme před sebou v životě žádný tajemství neměli a fakt jsme si všechno říkali. Tajemství a tajemství je trošku rozdíl. Důvěrná komunikace se svým vlastním partnerem, nastávajícím manželem, je přece jenom vaše osobní intimní záležitost. Nemyslíte si? A kdybyste pustila nějakou informaci, tak si řeknu, fajn, holky si potřebují popovídat, ale ofocovat zprávy, to je, nezlobte se na mě, přitažený za vlasy. Já jsem říkal, že, a to jsem říkal vám, ano, že pokud přijde Štěpán, přijde Zuzana, pokud přijde Zuzana, přijde Štěpán, takže je logický, že tady Štěpán je. Možná jste udělala dobře, Zuzko, že jste řekla, že vám záleží na Štěpánovi. Já jsem položil jednu takovou otázku, jaký to bylo, když jste spolu začali chodit, nebo předtím, než jste spolu začali chodit. Teď vám položím ještě jednu otázku, která se bude zdát být trošku nesmyslná. Jak dlouho spolu chodíte se Štěpánem? 2 roky. A vy spolu chodíte? No ano. Vy jste si někdy řekli, že spolu chodíte? No, ano. Nebo jste to napsala své kamarádce? No, řekli jsme si to. Jsem to napsala své kamarádce. Já mám jenom takový problém, který je, a za chvíli ho otevřeme úplně, protože Štěpán říká, že spolu nechodíte. Nepopírá, že vás má rád, že se potkáváte, ale říká, že spolu nechodíte. Aha. Vidíš to a ty 2 roky kvůli němu brečíš. No nic, Štěpáne, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte se. Jste hodný, že jste přišel? Ahoj. No a já to dovysvětlím, protože vy jste to slyšel, tak jste říkal, že Zuzana je bezvadná holka, že je s ní občas legrace, občas vás, a teď nemůžu říct to slovo, štve, řeknu to takhle, protože i když máte málo času na sebe, tak ten čas tráví vylepená, říkám to doslova, na telefonu. Ale taky jste řekl, že spolu nechodíte, že prostě spolu jste, tak nějak jako je vám spolu dobře, ale že vy to nevidíte jako vztah, že nejste připravený na žádný vztah. Nevidím to jako vztah. Vidíme se málo, jsem dost pracovně vytížený, což je jedna věc, samozřejmě není to žádná překážka k tomu, aby jsem se s ní vydal víc. Tam jde spíš o to, že jak když jsem s ní, prostě asi s ní nemám co říct. To je pořád nalepená na telefonu, pořád zprávy. Prostě není to, co bych si představoval. No. Jinými slovy, není to partnerka. Právě. Víte, co mě, Zuzko, třeba překvapilo? Že vy jste spolu nikdy nebyli za ty 2 roky v kině.
To nebylo, no. Protože byste nebyla na telefonu? To mě zrovna nenapadlo. Jak je to s tím chozením, teda nechozením? No tak jak to vidím, tak jsem si to asi zřejmě vyložila trošku jako jinak. Já teda žiju v tom, že jako spolu chodíme, že máme vztah. Já to ale nemůžu brát, že spolu chodíme, prostě. Já to beru tak, že spolu nějak tak jsme. No dobře, proč jsme to neřekl? Ale co vám má říct, jako teďka... Promiňte, že jsem do toho... Jak uvíst věci na pravou míru? Ale jak na kterou míru? Jako já si myslím, že když si dva lidi právě neřeknou, že spolu chodí, jako jestliže se jednou týdně, a víte, že to není ani pravidelně jednou týdně potkáváte, tak já vím, kam míříte, jak spolu asi něco máte. To je sice fajn, ale tím to končí, protože jestli jsem to pochopil dobře, tak... A já teďka se omlouvám, že říkám věci tak, jak jsem je dostal, ale... Štěpán u vás nikdy ani nepřespal. No nepřespal, ale díky práci. Jakože od vás z domova se nedá jít do práce? On tvrdí, že potřebuje věci nějaký si zabalit, vzít sebou do práce. Takže potřebuje domů. To je jasný, že ti to řeknu. A co ti mám na to říct? Prostě já jdu domů, protože... Ty si tady píš se svou nejlepší kamarádkou. Co já mám u tebe dělat? Co já mám s tebou dělat prostě? Nechodíme někam, nebyli jsme v kině, nebyli jsme na žádný večeři, prostě nic. Pořád jsi nalepená na telefonu a ještě co mě zarazilo, prostě když jsem zjistil, že si pak fotíš naše zprávy a posíláš i to. Jako mě to nepřijde úplně normální tohle. To jsou zprávy, které mají zůstat prostě mezi námi. Dobře, ale je to moje nejlepší kamarádka. Ale to je úplně jedno, ale je to naše soukromí. Pak se divíš, že já prostě radši jdu do té práce, než bych byl s tebou. Já nemám problém si vzít v práci volno víckrát. Ale k čemu mi to je? Ale říkal jsi, že ano. Tak to mi nemůže říct, jakoby, tak jak to říkáš teď tady, to jsme museli jít sem, aby jsme to tady jako takhle řekl. To jsme nemuseli jít sem, to jsme mohla poslouchat už předtím, jenom že to si nadělala, protože jsi pořád na tom telefonu. To je pořád Anička, Anička, Anička. Víte o tom, že Štěpán třeba říkal, jako, že se na žádný vztah ještě necítí? Tak to o tom nevím. To nevím. A to je smutný, ale když to přece... To vím. Takhle, ale není to smutný, že dva lidi, kteří se dva roky potkávají, tak neví takovýhle zásadní věci, ale víte o tom, co Anička poslouchala za muziku zrovna ten den? Nebo co dělal její Marián s ní? Nerozumím tomu a těším se strašně na ten moment překvapení a hlavně na jednu jedinou větu, která tady dneska zazní. A jsem zvědavý, jak se s ní poperete. Nicméně to, než se stane, tak bych chtěl některé věci dovysvětlit mezi vámi dvěmi. Protože to vaše sdělování si těch vašich životů a ta provázanost, to tak bylo jakože vždycky? To tak bylo už ve škole, na základce, na střední? Ano. Jak je možný, spavali že... Spavali jsme, já u ní, ona u mě. Každý den spolu pořád venku. Spolu jsme byli. Jak je jako možný, sestry. Že vy máte kluka 6 let a vy jste kluka neměla? A nemáte vlastně, teda promiňte. Tak my jsme se s Marianem potkali vlastně náhodou, když jsem čekala tady na Zuzku. Seznámili jsme se, vyměnili jsme si telefonní čísla. A co Zuzka na to, když jste jí to sdělovala? Přála mi to. Takže to, že Zuzka potom objevila Štěpána, tak jste jí to přála? Z začátku ano, ale pak, když jsem viděla, že na ní 6 dní kašla. A teďka slyšíte, jak to je? Nemůžete za to náhodou tak trošku vy? Nepřijde taky? Mi to podle toho, co jí píše nebo co psal. Víte, lidi, když jsou spolu na začátku, jak si píšou hezký věci a já vím, na co narážíte, tam byly i zprávy s erotickým obsahem a takový ty... To jsou důvěrnosti, které si sdělují dva lidi, to prostě tak je. A myslím si, že nikoho z nás, tak jak teď posloucháme to, co vy dvě říkáte, co říká Štěpán, by nepotěšilo to, že by si to četl někdo jiný. No, ale nám to... My jsme na to prostě tak zvyklí, takže asi možná je to tím zvykem, že... Vy dvě jste na to zvyklí. Ano, ano. Ale nikdo vlastně jiný na to zvyklý.
nebo já jsem si to neuvědomovala, že prostě, že to zabírá tolik času, že je to takovej ten zásah, velký zásah do soukromí třeba se Štěpanem. A mně to přijde normální a neuvědomila jsem se, že jemu to nepřijde normální. A tak si to už uvědomuješ? No a asi ano a hlavně po tu dobu, co se se Zuzkou nebavíme, je pravda, že mám víc času. Já jenom mrzí, že si na to přišla až takhle pozdě, že jsme museli jít k tomu, že jsme všichni tady, že vlastně já prostě radši jdu do ty práce, než být s tebou. A můžu se vás, Štěpáne, na něco zeptat? Jako, dobře, chápu to, že nejste připravený na vztah jako takovej, to tomu rozumím, to si musí člověk v sobě nějak srovnat. Jste ale uvažoval, že někdy se Zuzkou jako to povýšíte dál, jako že spolu teda začnete chodit a že spolu začnete někdy bydlet, nebo že ji požádáte o ruku, a nebo je to jenom prostě taková, řekněme, známost a teprve čas ukáže, jestli to bude ta pravá, nebo jestli se najde jiná? Upřímně. Zuzku mám rád. Rád bych s ní byl jako partner, ale prostě zatím nic víc, prostě jo, na nějakou svatbu, děti, prostě rodinu, necítím se ještě na to. A už vůbec ne, prostě s partnerkou, ve které ani zaprvé nemám důvěru, už jenom tím, že proč prostě... Proč nemáš ve mě důvěru? Protože rozposíláš naše soukromí. Ale to si myslím, že je úplně dostatečná tečka prostě k tomu všemu. Jak ti já můžu něčem věřit? Ale nějak ti nelžu, nějak jsem tě... Nesklamala, nelžu ti, ne... Já neříkám, že lžeš, jak ti já můžu něco říct, jak ti já můžu prostě něco napsat, cokoliv, když to vědí další osoby. Tak mi to máš říct, ať to nedělám. A to já ti musím říkat, mně to přijde prostě úplně normálně. No, evidentně jsme to musel taky říct, to prostě stejně jako, že spolu chodíme. A na to jsem čekala 2 roky. A není to tak, že jste si to třeba do té hlavy tak nějak jako sugerovala vy? Neměla jste se třeba zeptat? Tak když se spolu bavíme a člověk řekne, jsme spolu, OK, tak nečekám vyloženě na to slovo, jako chodíme spolu, na tu větu. Tak když se A připadne vám konverzaci... normální, že spolu 2 lidi 2 roky chodí a vídají se jednou do týdne? To vám připadne jako normální? Tak to bych se sám ptal už po půl roce. Prosím, potkáváme se, spíme spolu nebo chodíme spolu? Tak je pracovně vytížené, já nikdy by neřekl mi, že by si ten čas pro mě třeba udělal. Ale proč by si ho dělal, když to stejně vylepená na telefonu? Tak mi to měl říct. Já vám to teď tak říkám. No tak ale to jsme nemuseli sám to mohl říct. On sám. Tady nejste kvůli Štěpánovi, tady jste kvůli Aně. A kvůli překvapení. Aby to bylo kompletní. Kvůli Aně. A Anna mě prostě jako zklamala. Prostě. Ale ty se mi divíš. Divím. Já jsem ti oporou byla, když jsi potřebovala. Ale já jsem a taky byla... váš vztah 6 let nebyl ideální. A neřekla jsem ti, leze mi to na nervy, nevyprávej mi to. Ale ty mi brečíš 6 dní. No to je jedno, ne? Tak prosím se, když ti takhle ubližuje těch 6 dní. A ty brečíš 6 let, ať je to špatný nebo dobrý, ale poslouchám tě pořád. Ale kdybys napsala, já nevím, 3x do týdne. Ale ty jedno, píšeš, ty furt, jsi moje nejlepší kamarádka. Štěpán tohle, on na mě nemá čas, A od čeho ty seš ta nejlepší kamarádka? Ano, abych tě pomohla. Abych mě poslala do háje? Ale že ti nebavím to 2 roky. A že mě nebaví tvůj Štěpán? Ale uvědomila jsi třeba, že chci, ať seš šťastná a najdeš si někoho jiného a ne někoho, kdo ti takhle fotou A třeba ubližuje. Jsem takhle šťastná. Co ty říš? 6 dní mi brečíš. No tak brečím, no. A jeden den z toho jsem šťastná. No ano. Jeden den z týdnu seš šťastná. Ty seš od toho kamarádka, abys mi byla podporou, ne abys mi řekla. A to se chceš trápit. Buď se s ním rozejdi. A nebo mě s tím neotravuj. Promiň. Takhle kamarádky se nechovají. I když se známe celý život, tak prostě jsi mě zklamala a prostě pro mě žádný ale není. A to se budeš trápit 20 let, 6 dní, budeš brečet a jeden... Je to můj život, ne tvůj. Ale já jsem tvoje kamarádka. Jaký nechci, ale? Aby se strápila. Ale teď se trápím ještě víc a ty jsi mi ublížila a to ti nevadí. Můžu prosím vás do toho vstoupit? Ano, je to váš život a proč je to teda Zuzano taky její život? Protože byla jako sestra. Já vím, ale proč ví úplně všechno to, co víte vy? Není to zvláštní? Že má vašeho partnera, váš vztah s partnerem, který vlastně teda není úplně partner, že ho má slečenýho vlastně úplně do naha, a to teďka myslím obrazně, že o něm ví úplně všechno? Ale já o nich vím taky všechno.
A je to normální? Nám to přijde normální, máme to takhle od dětství. No, tak ten to překvapení. Je tady váš Marian. Tak, Mariane, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Ahoj. Já se přiznám, že už nevím, co je normální a co je nenormální, ale já mám první otázku na vás. Chodíte s Anou těch 6 let, nebo já už se začínám bát? Já jsem si myslel, že spolu chodíme, dokonce spolu žijeme, tak, ale... Je to dobře. Ale asi spolu... Takhle, žijeme spolu, ale asi spolu nechodíme. Po tom, co jsem tady slyšel a co jsem viděl, myslím si, že to je takový... Vztah byl takový divný už díky tomu opravdu každý den na telefonu od rána do večera. Není to dobré, ale... A navíc vy spolu žijete. Žijeme, to znamená, právě. Vy se potkáváte doma, to znamená, vy tam chodíte jako stíny. Ona s telefonem a s kamarádkou a vy se díváte na televizi, jsem teda pochopil. Přesně tak. Já tím pádem si žiju vlastní život. Já tomu říkám, že máme doma 2 takové světy. Mm-hmm. Nebo 3 víceméně. Stihneme uvařit třeba nebo uklidit? No, tak... A ježiš, tak nic. Hleďte, uvařit stihne, ale radši vařím já. Víc mi chutná ode mě, a tak to ví, že jo. V tom tak to se někdy stane. To se stává, to že jo. Ale jinak je to nepříjemné opravdu vůbec o víkendu. Jo. Přes týden, když je člověk v práci, přijde večer domů, tak se to ještě jakž tak zvládnout dá. Ale o tom víkendu jdeme někam ven a to je sama fotečka a zase Zuzka tohle a se Štěpánem tohle. A podívej se, co on jí zas udělal a není, mě to nebaví, že jo, tak já samozřejmě zakývu hlavou, ale není to úplně ideální, no. Pořád vám to připadá normální? Tak my jsme na to zvyklí, jako okolí. Já se ptám, jestli vám to připadá normální. Připadá. Připadá, dobře, to je ta otázka. Věděla byste vůbec, že váš partner má třeba milenku? Prosím. Já se jenom ptám. Já se ptám, neutočte. Všimla bych se toho asi. A jak byste si toho všimla? Vůně na košilích i na... Jasně, aha, vůně na košilích, který si pere sám. Nebyl by tak často doma. Já jsem na vás docela připravený. Ano, je doma. Je doma, protože nechodí s chlapama někam, občas jde zacvičit a jinak je doma. Co víte ještě o svým partnerovi? Kurací se k večeru. Mm-hmm. O víkendech, teda, jak říkal, trávíme spolu. Jasně. Občas si zajde zacvičit, občas s kamarádama. Rád vaří a dobře vaří. Dobře. Ano, a teď mi řekněte, čím to je, že když jsem se Mariana zeptal, tak neví o tom, že by vás požádal o ruku, že by s váma plánoval svatbu a že byste se bavili o dětech a že by vůbec věděl o tom, že máte jména pro svoje děti. Tak jako jste to napsala Zuzaně. To by mě to taky zajímalo, ale... Celkem dost. Upřímně není to tak ideální, jak já jsem si to představovala i na začátku. Takže počkej, ty kritizuješ mě? Ještě mi lžeš? A evidentně lže všem. Jo. Jsi děláš srandu? Napsala jsem ti to, přiznávám. Tohle všechno bylo lži? Takže ty vlastně maluješ svůj vztah, jak je ideální, jak je prostě... Všechno úžasný, jak se plánuje rodina, děti a mě kritizuješ a řekneš mi, buď mě s ním neotravuj, anebo se s ním rozejdi. Takhle mi ty přeješ štěstí a ještě lžeš. Zalhala se. A lžeš jak před ním, přede mnou, mě znáš celý život a já nevím, co tě na to mám normálně říct, jako. Já jsem chtěla, vybrala jsem si. Ty jsi chtěla a ale, dobrý no. Takhle je to ale se vším, jo. To jsou pořád neustále, co jsi dneska dělala. Přijde člověk domů, víš, ale já jsem, takže si zas byla celý den na telefonu. No, ale ona potřebovala pomoc a já jsem nemohla, jo. Jinými slovy, Aničko, jste si vymalovala svůj ideální svět. Ano. Víte, co mi je akorát hrozně... No, v kterém žiješ ty sama, ale evidentně. Já se teďka vrátím k Marianovi a Mariana, já se omlouvám, já nechci nic ničit a nic bořit, ale vy jste říkal, že samozřejmě víte sám, už posledních pár let, že to úplně není stav ideál.
že vaše práce je prostě vaše práce a že než přijít domů a být tam sám, tak je lepší, když tam aspoň někdo dýchá. Přesně tak. No, to je lásky, co? To když vám řeknu, že si vás Marián vlastně vůbec nechce vzít. Pochopím ho na jednu stránku. Mhm. Pořád vám připadá normální vaše chování, vaše sdělování světu. Víte, co byla pro něj poslední kapka? Co? To, že se dozvěděl, že si screenujete jeho zprávy s vámi a posíláte je Zuzaně. A tak jak říkám, přijde mi to normální. Vždycky. Ale to přece není normální, když ti napíšu nějakou zprávu, ať už hezkou nebo škaredou. Jo, a ty to automaticky vezmeš a pošleš to jí. Tak asi úplně normální to není, ale my to máme mezi sebou takové dětské. A můžete to tak mít, ale zase přece jenom nějaký vztah máme 6 let, že jo, spolu žijeme. Neříkám, taky jsem si říkal, že už bychom mohli někam postoupit dál, ale s tím tvým telefonem a hele, koukni, podívej se. A teď pak já zjistím, že ty to všechno posíláš. I to, co já ti řeknu a co si o tom myslím. A všechno to ví ona. To, vždycky to jsme normální si všechno sdělovali. Všechno ne. Teda já jsem si myslel, že ne. Já jsem úplně v šoku. Toto jsme dva. Tady se dozvím, že vlastně žádný šťastný vztah není. A tady furt Melovo zasnoubení o dětech, žádná zpětná vazba tam není. A vlastně se dneska dozvím, že teprve teď spolu začneme chodit. A nebo taky nezačnete. A nebo taky ne, no tak, no. Ale víte, co je účelem tady tohoto setkání? Já si myslím, že chlapi toho mají všeho dost a proto dneska přišli. A myslím si, dámy, že na vás, abyste si upravili na jedné straně svůj vztah, protože přátelství je někdy víc než láska, takhle se to říká. Ale jestli takhle budete fungovat dál, tak vám při vší úctě nevydrží žádný chlap, protože to by no, musel být padlej na hlavu. To rozhodně nebudeme. Jsme na vás měli takový chyták malej. Jsme se ptali, co dělá Marián za práci. A my jsme zjistili, že vlastně vůbec nevíte, že změnil zaměstnání. Asi mi to nestih doma říct. Stih? Dokonce to s vámi probíral. Ty jsi to neslyšela, ne? Přes ty telefony. Ne, ona si to jenom nepamatuje. Ty se do toho nepleť. Já se nemám do toho plést. Ty tady lžeš. Všem tady lžeš. A ty jsi na ní 6 dní. Stejnu hnusnej. Ale díky čemu? Díky tvým zprávám. Ty pak ještě do zpráv tam radíš, co ona mi má napsat a co mi má napsat. A všimla se, že ona se musela celou dobu, že spolu chodíte. Je to normální, jsi nějaká zakomplexovaná kráva, která tady akorát všem žele, ale rozvrácí vztahy. Aspoň nikomu neubližu, na tom mi záleží. Můj vztah není ideální, tak rozvrátíš jinak. A já jsem co? Probuď jako, se, že neublížila jsi mi. To by jo, ale vem si, že on ti ublíže 2 roky, 6 dní v kuse. Abych neřekl úplně zakomplexovaná kráva, ale víceméně jde o to, že vidíš, jak tím, několikrát jsem ti říkal, jak tím svým neustále na telefonu a neustále řešit cizí vztahy, jak tím vlastně nakonec ubližuješ nejenom jim, ale hlavně sobě ve svém životě, jak tady už bylo ona řečeno, změnil jsem práci a ty si to... No a já no, jsem a taky potřeboval pomoc. Co? Buď já se na něj vyprdni, nebo drbu. No. Super. A já jsem měl v práci problémy a co bylo? Potřeboval jsem pomoc od tebe, a co bylo? Já musím napsat Zuzance. Jo. Tak máš přijít, ať ten telefon já, odložím. Ale když jsem ti to říkal 1000krát, tohle nemá smysl. Ano. Dospělý člověk přece nepotřebuje rady jako malá holčička. A tak má přijít, že to je něco důležitýho? Ano. Váš partner má za váma přijít, ať odložíte telefon, že to je něco důležitého? To by za váma musel chodit každý den, vždycky, když přijde z práce, musel by vám ten telefon vzít a dát vám ho až druhý den, kdy jde do práce. Tak tu chvíli Zuzka měla něco důležitého na srdci. Jasně. 6 dní v týdnu, já vím, že, to už jsem slyšel. Protože jsem se nechávala od tebe radit, hodně, proto jsem přišel. Na tom jsem jak hodně štěstí. Štěpánem, hodně štěstí. Děkuji. Ne, že bych vám nechtěl ruku podat, ale já si myslím, že to je takový gesto k tomu, abyste se nad sebou opravdu zamysleli. Obě. Jestli žijete ty životy tak nějak pro sebe, možná byste spolu měli bydlet, možná byste měli pomlouvat chlapy a možná byste si nemuseli vyměňovat mezi sebou SMSky a ušetřili byste strašnou spoustu času. Hodně dobrého. Děkuji. Máme je snad úplně všichni. Mobilní telefony, internet, počítače, tablety.
Zase na druhé straně je pravda, že se to musí vyvažovat nějakými hezkými chvílemi. A když zrovna nepracujete nebo si nehrajete třeba nějakou hru, tak by bylo fajn tomu druhému vedle vás taky říct: miluju tě, mám tě rád. Mějte se moc hezky.